Já jsem Maki a vítám vás zase u dalšího Robloxu s Vandou. A dneska tady máme banana eat. Ano. A doufám v to, aby byla banana, ale mám 7%, takže se to nestane, nevadím. Taky mám 7 jenom, no. No, protože jsme se právě připojili a tenhle ten skin je dost děsivý. To prase? Jo. Jo. To je fakt děsivý. Jako potkat ho ve snu, tak zdrhám a chci se probudit hned. Vůbec se ti nedivím. Takže asi tak. No nevadí. Jdem si zahrát teda banána. Doufám, že mě to nesežere. Doufám, že i Vendu, teda jemu bych to přála, ale sobě ne. Hej. Vlastně to je to poprvé teďko, kdy vlastně natáčíš banána jakože video k sobě. Jo, je to možný. Měli jsme teďka z toho stream a mega mě to bavilo. Samozřejmě já to hraju teda víc než jenom na streamu. Makina hraje banána denně. Menší závislost možná. Jo. Ale nevíš, kde je Dort bude asi typuju v knihovně, že? Vůbec nevím. Většinou je v knihovně. Banán už mě kousnu, super. Neradí, jo, je v knihovně. Je v knihovně. Banán nebo ten Dort? Dort. Počkejte, já musím najít knihovnu, vždycky nevím, kde je. To je na druhé straně, bych řekla. Ne, mami. Ajaj, v to jsem nebyl snědanej. To bylo celkem rychlý na to, že máme 3 životy. Vážně, dej za mnou, furt. No, hej, já už mám jenom jeden život. Mně přijde, jako kdyby mě neustále pronásledoval. Tak je to možný. Celkem často se to stává. Takže jsem ráda, že jsem ho ještě nepotkala. Jinak dělám druhý kolečko. Dělám druhý kolečko, kolečko, kolečko. Jinak čísla jsou 3, 2, 3. 3, 2, 3, ok. Já teďka nemám chat otevřený, takže nevidím, jestli by to tam někdo napsal nebo tak. Ne. Jestli... Ale prej, že někdo je speed hacker. Tady někdo píše, že, to, že je možný, že ten banán je speed hacker, proto je tak rychlej, víš? Jo. Já si fakt říkal, jakože proč jako tak najednou z ničeho nic se tu objevil. Dvakrát, jakoby. Jasný, chápu. Jakože, ještě jsem ho, viděla jsem ho teďka jakože mrkem očkem doprava, ale ještě jsem to jako neviděla. Mějte ale celkem ráda. Tomu i věřím. Jo, tamhle. Celkem tomu věřím, že je to dost možný, že by to měl. Což si myslím, že lidi nepodvádějte. Přesně tak. Je to na prd. Jo. Donáším cake. Dobře. Donáším cake, sakra, slepá ulička. Donášíš chizekake? Ha, nevím, jestli to je cheesecake. Řekla bych, že ne, že to je nějaký jenom ovocný dort, takže škoda. Jako smůla. Ale teda jako zatím si žral jenom jednoho. Možná si chat nechám i otevřený, kdyby náhodou. A myslím si, že se teda ještě, jo, tady, a jo, 3, 2, 3, ok. Jo, já to mám, teď koukám na ty čísla, to jdu udělat. Zrovna. Jo, ok, já právě nevím, kde byly, nebo nevím, kde jsou takhle. Mám to. Osm. A, můžu mu téct. Sakra, já jsem ale, ne, dobrý. No, jsem mrtvá. Utíkám. Jsem mrtvá. Vypadalo to nějak jako, že je takový rychlej. Viď? No a ještě píše, že L, no tak to je jasný, tak to je prostě takový ten, takový to dítě. No, takový ten namachrovaný, že my jsme vlastně lůzři, že nás sežral, ale to nepíše on. Aha, myslím, že jo, tak no, nevadí. Už mu utekli. Mám to. Nevadí, že teda chytl nás úplně před koncem nebo před dveřmama, jo to je ten, to prase. Nevadí, ale myslím si, že jsme to zvládli jako na dvojku, ne na jedničku, protože jsme neutekli, ale na dvojku, protože jsme byli už před koncem a to se nepočítá. Ne, dobře. No co, musím nějak jakože, nejsem takovej vocas, že jsem to nedala. Chápu. Nějak si všimneš, no. To co mám na zádech, takový červený, tak to vypadá jako kdyby to byla nějaká... Musel se spohnout, já teďka dělala fotku. Že to vypadá jako kdyby to byla nějaká chili paprička. Teďka už fotku dělat nebudu. No jasně. Jsou tady lidi. O, já jsem vítr. Vidím nuba. Teď můžeš. Pokud ke mně nikdo nepůjde, tak jo. No. Nevím, jestli tam ještě je někdo nebo ne.
Jako ono to je celkem těžký, než se to jako vyfotí, tak tam už přijdou lidi, chápeme se. Jo, je to pravda. No. Nejsem. Ale máme tuhle tu mapu, okej. Okay. Ne, že ne, ale chtěl bych celkem Maki nějak trolit. Nejsem banán. No právě, kdybys byla. Ale nejsem. Hele, kód je 236. Jo, to bych to musel nejdřív najít, ale v pohodě. Jo, tady to můžu klikat, jasný. Jasný, Savitar už ok. Jsme se Savitarem, to. Banán, boha už zase. No tak, když je to hra o banánovi, tak je jasný, že tady bude banán. Jo, ale jakože instantně hned po mně zase. No, protože ses tam objevil u něj. Ne, on se objevil... Taky to, co ti na tom mám říct, prostě jsi objevil... blbej a lezeš k němu. Ne, já jsem k němu neléz. Jako, proč bych k němu měl lézt já jako dobrovolně, co to je? No, třeba jo. Ne. Kde je ten dort? Nevím. Ha, mám ho. Mám ho. Ale ty třešně, jak jsou na tom dortu, tak vypadají taky jako dost jedovatě, jak jsou modrý ty banány tady, ale dobře. A kde je teda ten dort? Vpravo. Dobrý, viděla jsem tě. Ještě nám teda chybí jenom ten dort. Já si tady beru hezky koníčky. Tak hledej ještě jednu, já už mám jednu. Jo. Nejdřív jsou koníčky, pak i dortík. Je dost možný, že většinou vždycky ten poslední dort, ten kousek, ale už to máme, tak většinou vždycky má nějaký typek u sebe a buď to nemůže najít, nebo je prostě odsaz a nechce to tam dát. No, to chápu. Jsou dvě možnosti. A Maki si tady co? Kempne. Já jsem to čekal, že řekne, tady zapadil, že... to je moje taková schovka. Jsem čekal, že řekne, že kempne, ale já už taky jdu k východu. No já tě vidím. A Savitar, on nám to prostě kazí. Jo, je to trotl. Co si budem? Na to, že ty máš jeden život, tak jako... Nechceš jít za manánem? Ne. To byla jenom taková zkouška. Tati! Good. Vyběhla jsem jako první. Chápu. Okay. Já teďka ani nevím, já mám tohleto vlastně, vidíš to na mých zádech, to mám to nový, to je s tím černým, to jsem řekla vlastně na streamu, myslím, že jako jo, je to dobrý, ale je to taky blbý, že vlastně vás tak neupozorní jako ten červený, takže možná si pak do budoucna koupím asi nějaký červený. Tady třeba nechápu takový rozdíl, jo. 300, 600, jo, ten banán vypadá trošku jinak, ale tenhle ten je hezčí. Jaký? Za 300 a 600, ten červený, tak si všimneš, tak jenom rozdíl v tom banánu, že má trošku jinou barvu. Jo, vidíš, ale 300 to má prostě rozdíl. Hmm, jo, ale víc se mi líbí za těch 300, než za těch 600, to je takový hodně umělý. A nechceš spíš párek v rohlíku? Ne. Nebo kuřecí stehínko? Nebo okurku, nebo cuketu, nebo co to je? Nebo meloun. A jinak z banána mám tohodle toho. Tohodle toho. A nevím, no, jako líbí se mi tenhle ten, ale nevím, tenhle ten se mi líbí. Nebo tenhle, ale to je fakt jako darda. Za 21 tisíc, tak to asi nikdy mít nebudu. Jo, počkej, už mám dalšího. Savitar. Ne. Tady Savíku. Jaja. Sakra, tady sem nejdu, tady se většinou spawnuje. To není moc dobrý. Není. Kdeže se spavnuje? Tam vepředu. Nebude tady, dohaj! Jde po tobě, co? Já jsem vlezla k němu, že jo? Ty seš trotl. Jo. Většinou se spavnuje u toho jakoby východu. Ale okej. Okay. Teďka se prostě spavnuje, jde? Jde za mnou. Jo? Ty vogo, neskákej to. Super, díky. Už do mě kousl.
Ta holka mi to mrví, promiň, ale fakt mi to mrvíš, neskákej tam příště. Kde je ten podělaný dort? Hele, ještě jsem ho nenašla a řekla bych, že to bude v té velké společenské místnosti. Zatím jsem ho nenašel. Pozor, banán. Snažím se utíkat. Teda já fakt nevím, kde je ten dort, ale. Ok, tak jsem ho tak ještě ve společenské místnosti není. Tím pádem bude tady v této kuchyni. Jo, tady je. Jak máš tu společenskou místnost, tak doprava, jakoby... Když se postavíš k oponě, tak doleva. Čelem, jakoby. Sakra, banán. Jo. Maky, utík. Ježiš, on tady má banán. Ukázala jsem ti cestu, takže do této místnosti musíš, jo? Dobře. Majky už chce chodit, dobrý. A nám teda ještě chybí kolečko, tady máme jedno. A polovina do, no ne polovina, tři čtvrtě, ne čtvrtina, čtvrtina už jenom. Jedno kolečko nám chybí, ale já absolutně nevím, kde to poslední kolečko může být. Ne, nech mě bejt. Ha, mám dort. Už tě kousnul, dobře. Takže jsi u dortu? Ne, tady seš. Ne. Začínám se bát. A ne blbý, že on to má úplně obšamcovaný úplně všude. Úplně všude. Až tak? No jasný. Všude samá ta banánová šlupka. Všude. Jenom slyšíš banánová. Takový to, jak potom někdo uklouzne. Bože. Jako nevím no. Ještě dvě minuty. Hele, kód ještě nebyl, co? Kde nebyl? Kód. Ještě to neviděl. Ne, nenašel jsem, no. Udělala jsem dort. Super, ještě 23 sekund. Tak kašlem na to a jdem si kempnout. Jo, ale on je východ, on bude určitě u tamtoho východu. Jedu k tomu druhýmu. Ale nevím, kde je. No jak říkáš, že u tamtoho východu, tak to mimo se neporadíš teda. Jo, u toho hlavního, nebo tady jenom jeden. Ne, jsou tady dva. Ne, já jsem mrtvej, super, no. On mě prostě instantně vyhledal. Ne. Zmetek jeden. Čekám u východu, já se mě tady zavěl, jsem v háji. Jsem v háji. Ok, ban. Uj. Dobrý, vypadá to, že asi projdu, protože zatím máme bílé světlo, což znamená, že utíkám. Takže utekla jsem. Promiň, Vendo. Jsi mě tam nechala. Jo. Souhlasím. A myslím si, že tady jsem to mohla hezky ukončit. Jo. Takže prošli jsme čtyři. Savi tady musí se zlepšit. Teďka mě asi vyhobuje, až to uvidí. Ale zlep se. Takže my se uvidíme v dalšího videjka. Určitě napište komentáře, jak se vám banán líbí a tak. Takže se uvidíme v dalšího videjka. Asi nemám co jiného říct. Takže se mějte krásně a čus. Čus.